Tak lidi, teď jdem ukazovat, jak kamože za kamerou teď, protože se mu nechce. Tady máme lavici, tady máme lavici, tady máme Extreme, tady máme Jokera Breakdance, tam je Shrek, to je malý řetízkáč, tam je loď, kamoš, zamavej. Tady jsou věci na toto. Svítění. No. Tam to bude blikat a tak. Hej, máme labutě, tam máme A pojďme se Šreka! Já jsem říkal už, Aha. tu máme Shrek, ještě jednou, když on si myslí, že ne. No. Lavice už vlastně je, jenom to Jo. dělaj. Loď vlastně taky bude za chvíli. To bude. A Joker bude tak. No a jak To jsem dneska říkal, bude, ale jak jsem říkal, tak dneska ještě večer by mělo přijít to kasino. Tam ještě dětský kolotoč. To se mají tak na boku. Dětský kolotoč, ten, který je zatím na boku. No. Co mi k tomu chceš říct? Na co půjdeš? Lavice? Můžeš se na to ukázat? Když řeknu něco, tak na to ukážeš. Lavice. Tamto. Extreme. Extreme. Tamto. Joker. Loď. No, tak tady ten chlučina, na to půjde všecko. Ale se mnou půjde na Jokera. No, to se ještě uvidí. Jestli tam půjdu, tak to bude všecko zdokumentované. A hlavně se mnou fura jezdí ve škole, co? Hlavně. Já půjdu tam. Já půjdu tam. No, půjdu tam. Na autodrom a na labutě možná. A na toho Jokera možná s tajím. Ale nebudu ti to platit. A až budou ceny, tak vám taky řeknu ceny. Ještě se neví, protože teprve přijela ta pouť do Brušperka. A všechno to stihli navést za jeden den. Minule to trvalo 4 dny. No a jenom tu chybí tam na tom místě volném, jak ukážu, kde jsou ty dvě auta vedle sebe, tak na tom místě za těma tyčkama bude kasino. A budem tam kasinovat. Skasírujem všecky. Uvidíme, kolik to bude stát, jinak budem to. Jdu za kamošem. No. Jak jsem vám ještě říkal, tak doufám, že se vám to líbí, že do komentáře mi to pište to. Jako, já jsem tak, nejsem už mokrý, ale protože jsem běhal v hasičích. No. Vystřihnout. Nope. No. Dáte si klacík. Mám špinavé ruky. No a budu teď dělat to. Teď je počkej, musím to spočítat. Teď je asi 6 nebo 6. Víš, co jsem chtěl říct? 6 nebo 7 dní před začátkem poutí, jo. No! Ne! Počkej, dělej to a já tam dám nějakou písničku. No, tak trošku byl prostě kacena, tak trošku divná, kamož, když letí, je prostě sranda. Zítra, jak budu natáčet,
zase budu... A... Vidíte, jak se to zvedá, jestli to vidíte. Loď se zrovna zvedá. Zvedá se hezky loď. No, to trošku se pohlo. A ještě se to dělá. No, jste to viděli. tak. Zvedá se to. GG. A doufám, že stihnem Xtreme, jak se staví, protože vám to taky natočím. Co by jsem pro vás neudělal. To bude zítra ráno, takže já si to natočím. Já tu pak stejně a s kámošem budu odpoledne. To bych teda mohl, proč tam jde? Návštěva. To přežije. Přežije. Tohle mi děláš taky. No. Takže ještě jedno. Tohle. Papír zdrhá. Já. Ten papír. Papír. Já zdrhám. Kamož nevím, kam šel, prostě někam šel. Very good. A kdybyste divili, proč tu hrčí, protože jsme na hesickém hřišti a hrčí mašina. 24.4. Pouť. Jo, Brusperská pouť. Dám vám na konci, kdy to bude, všechny datumy. Vlastně by se dalo, že je hotovo. No, lavice je skoro hotová. No tam chybí zabrady, Chybí. Xtreme chybí. Shrek chybí. Já chybí, však to tady je, ale není to postavené. Prostě není postavený. Xtreme, Shrek, kačeři a autodrom a kasino a dětský kolotoč a malý řetízkač a nevíme, jestli budeme velký řetízkač. To je velký řetízkač a malý, nevím, jestli to je asi jo. A kdybyste viděli, co to je to dětský ten kolotoč, tak to je tam to vzadu. Nejlepší, jak to bude editovat a vždycky to dát jako přiblížit ty atrakce. No, z druhé strany. No. Hele, už se to tam dalo nahoru, tu taky. To je vláček. Hele, vláček. Tak vláček tu je taky. Kasino mělo by přijít na tomhle místě. Já vám tady dám kolečko, kaj to má být, ať to vidíte. A nebo rovnou fotku. No, fotku ne. No možná jo, takhle bude kasino, možná dávám tu fotku, tu vyskočí normálně fotka, jo? Para. Bum. Počkej. Para. Bum. Hele, kasino. Jo. To je škoda, že už to rovnou nepřijelo. No, to bude až zítra. Dneska přijede a zítra se bude se jak Pat a Mat. Hezký budem zítra. To jak Pat a Mat. No, já teď tady to na fuku ukončím a za fuku se ozvu zase, jak to... Počkej. Ale teďka breakdance, nebo teďka lépou má trochu změnu. Joker má nějaké zajímavé světla, Má, no. které jiné atrakce nemají. Jo. Mě přišel si ukazoval, počkej, ukazuj kameru, to. A ještě jsem, teďka prosím vystříhnout Kamera, takže, tak, jsem tu zase. Tak, tady to na fuku, tady to na fuku ukončím a ozvu se zase, jak se něco pokročí. Tak čauk. Lidi, tak tady to je konec, doufám, že se vám to líbilo, protože už je večeru a atrakce jsou jakoby rozestavené. Zítra s kamošem ráno možná půjdem znovu a no, je to asi 6 nebo 7 dní před začátkem a tak to byl konec, tak čau.